Čau, vítejte v mém dalším tutoriálu. Tentokrát se podíváme na proměnné. Proměnné jsou vlastně taková jako hodnota, nebo tohle by se říci, že se vlastně nějaká hodnota uloží do proměnné. A ta proměna má nějaký název. Takže než začneme používat tyhle proměny, tak si než musíme vlastně v tom plánu vytvořit. Takže pod include napíšeme new mezera a pojmenujeme se nějak proměnou, takže třeba, a nevím, hodnota a ukončíme středníkem. Tak, teď když to zkompilujeme, tak se nám tady ukáže warning, že proměnná hodnota není nikde použita, což nám samozřejmě nějak nezmění funkci toho módu, je to jenom varování jednoduchý. Tak, teď si podíváme, jak se taková proměnná dá využít. Dejme tomu, kdyby někdo napsal příkaz, například start, by byl nějaký mod, kde je nějaký závod, někdo by napsal start, tím by se závod odstartoval a potom by napsal opět start, ale kdyby to teda už napsal podruhý, tak by se mu napsalo, že už byl závod odstartován. V tomhle se používá proměnná, takže já tady vytvořím nějaký příkaz jednoduchý, že na ten start. Tak, teď někdo napsal start, takže teď vlastně hodnota se to jmenovalo, že jo? Takže hodnota se rovná 1. Takže proměnná hodnota je 1. Takže hodnota se změnila na jedničku. Nebo abych vám to vysvětlil nějak. Proměnná hodnota je 1. Já nevím, jak vám teda nějak přiblížit víc. Zkrátka proměnná je 1 teďkonc. A někdo napsal start. Změnila se hodnota na jedničku a potom už si tady doplňujete nějaký ty vytvoří checkpoint a takovýhle. No a kdyby napsal někdo po druhý start, tak to už se musí přes podmínku. Což by se muselo udělat asi takhle. If hodnota se rovná 1. Tak, teď je podmínka, tedy pokud se hodnota už rovná jedničce, teď se vytvoří, teď si vlastně jako otevřeme, a nevím jak to říct, vlastně vlastnosti té podmínky. Takže si tady vytvoříme takovýhle dvě složené závorky. Takhle si sedem a teď napíšeme, odešleme zprávu, takže send client message, player ID, předdefinovanou barvu už mám, teď závod byl již spuštěn. Špatná závorka. Tak, středník. Tak, teď abych to vysvětlil. Pokud teda někdo napíše ten příkaz, to if znamená pokud. Pokud teda napíše někdo příkaz slovítko start, provede se tohle. Takže opět je podmínka pokud, hodnota je už, proměnná hodnota je již 1, napíše se tahle zpráva. A teď se napíše else, takže pokud tedy hodnota se nerovná 1, rovná se třeba 0 nebo větší jak 1, tak se provede tohle, takže se hodnota změní na jedničku. Vidíte, že tady žádné chyby nejsou, takže všechno by mělo fungovat. No a potom už záleží, jak si ten člověk nebo ten skriptér vlastně to naskriptuje dál, kde zase opět změní tu proměnnou hodnota na 0.
No a takhle se vlastně používá ta proměna, samozřejmě se dá použít i ve více věcech. Může se do ní uložit třeba nějaká funkce, nebo se do ní dá uložit i text, který se potom následně napíše třeba do zprávy. Takhle třeba fungují ty soukromé zprávy v módech. No a když se do proměny uloží nějaká funkce, třeba timer, což se používá třeba v odpočtech. No a takhle asi fungují ty proměny. Určitě by se našli nějaký jiný způsoby, jak se dá jinak využít proměna. Určitě je na to hodně způsobů. Já neříkám, že jsem nějaký profesionál tady v tom pavnu, já opravdu nejsem profesionál. A se říct, že jsem mírně nebo velmi málo pokročilej. Navíc jsem teď hodně dlouho v tom pavnu nedělal, takže se všechno znovu připomínám. Takže se vlastně nedivte, kdybych tady udělal třeba nějaký zbytečný řádky nebo nějaký zbytečnosti jsem dopisoval. Takhle to ale fungovat bude, takže nevím, jaký by v tom měl být problém. No já doufám, že jsem vám aspoň trochu přiblížil vlastnosti, nebo jak se asi píšou proměny, nebo jak se s nimi tedy pracuje. No a příště zase na skle a pokud se vám to teda líbilo, pokud vám to pomohlo, dejte když tak like nebo odběr, budu za to moc rád. Zatím čau.